rok do školy. Dneska jsem se dokonce i namalovala, chápete to? Pěne mi zazrcela a ručníku v pozadí se prosím vás nevšimněte, ale vidíte to. Jsem se dneska i dokonce i namalovala. And this is my look. People you haven't met, I guess my mama was right. But it's not cause everybody you meet is dangerous. Tak, já jsem si právě vyzvedla svůj balíček s čím vím, který mi přišel. Jinak, mimochodem, bohužel to není placená spolupráce a platila jsem se to sama. Takže pokud na to kouká někdy s čím vím, tak určitě nebráním si nějaký spolupráci. Prosím, má peněženka totiž už docela roztrpí. Still can't help falling in love. Can't take the hint and give up. I've got it. Já jsem momentálně teda doběhla, uběhla jsem dneska 14 km a byla to forma intervalového běhu. Když tak vám sem dávám popis, nebo pardon za to vrzání, ale to jsou moje boty, které mám opřený o sebe a prostě vržou. Sem vám dávám popis toho workoutu. Teďka si jdu dát svoje teda elektrolyty, které mi včera přišly v tom Jim Beam balíčku, který jsem vám ukazovala. Možná vám udělám i unboxing, protože mi přišel balíček od Jim Beamu a od Fitnessu na 7. Jinak mimochodem ani jedno není placená spolupráce, I wish, protože moje peněženka fakt jako brečí. Je potřeba se ocenit, že? To jsou další dva obchody, ze kterých objednávám docela dost často. Objednala jsem si teda tady ty elektrolyty, jsou to elektrolyty v tabletách a zároveň jsem si zaspadla na tuto skříň. A asi už jste si z mých videí na to zvykli, že prostě ta skříň je otevřená, ano, a otevřená bude prakticky vždycky, pokud ji přímo předtím, než začnu natáčet, nezavřu a to jsem teďka moc líná. Ale, aby jsem se vrátila zpátky, o čem jsem mluvila předtím. Pardon, ještě předtím si všimnu. Aby jsem se teda vrátila zpátky k tomu, o čem jsem mluvila předtím, tak jsem se objednala docela dost různých věcí, zároveň i nových věcí na zkoušku. Samozřejmě pár i stálec, který se objednávám vždycky, ale objednala jsem si i nové věci a říkala jsem si, že by mohlo být zajímavý vám to ukázat a třeba vás tím i inspirovat. Si takhle já objednávám a jdu se ještě protáhnout. Dnešek bude pravděpodobně hodně plný učení, dělání věcí do školy a taky by jsem potřebovala ještě poklidit lehoulence byt a připravit věci na zítra do školy. Možná udělat meal prep, ale ten už asi mám hotovej. Nevadí. Nevadí, ten už mám hotovej, ale já teda jdu. Zároveň si tady teda ještě vezmu vitamin D, který beru, a ještě si beru draslík. Elektrolyty, dávkování je teda 2 tablety denně. Já si asi vezmu... Já si vezmu ty 2 do pocvičení, že jsme potěli hodně, tak musíme doplnit. A ještě si tady vezmu, já beru teda 2 denně a teďka si vezmu ještě jeden tady ten Hair, Skin and Nails Gummies od My Protein. My chceme mít krásné vlásky, že? A hlavně jsou mega dobrý. Dám. A jinak kdyby tady byl nějaký chytrojn a říkala mi, nejsi náhodou veganka a jíš prostě želatinu? Ne. Ne. Nejím, protože tady ty jsou speciálně veganský, vidíte to? A toto je teda moje dnešní snídaně. Tady mám klasicky mražené ovoce, konkrétně je tady mražené lesní ovoce, tady jsou kanadské borůvky a tady je mango. A potom tady mám teda ten můj oblíbený sojový jogurt s veganským proteinem, příchuti salted caramel od My Vegan. Je to teda ten sojový protein. Potom tady mám banán, tady ty pohankový pukance. Na tom mám nahoře ještě skořici, samozřejmě, jak můžete vidět sůl a tady mám samozřejmě kávu s mandlovým mlékem. Já mám zájemně vynážím teď na vlak a razím do školy.
dneska půjdu do školy zhruba do 3 hodin, 4, nejsem si jistá, protože máme zase ty 2 hodiny navíc, ty dobrovolný v maturitě a doučování, takže tam budu dneska trošičku dlouho. Jsem normálně, ale zítra a pozítří jsou vlastně svátky, takhle aspoň tak. Jdeme běhat. Jdu se na záchod a pak potom budu. Want me to say something? I come up with nothing. Maybe we can talk until we figure out a topic. It's been so long in my head, caught up in my feelings. I've been waiting for something new to happen. You want me to say something? I come up with nothing. Maybe we should talk until we figure out a topic. Been so long without it. Hello, guys. Tady jo, tak to byla mega trapná věc, ano, klasika, samozřejmě to jde každý může, musím být ven a jakoby natočit, že jsem přišla a umístit si vás tady. Každý dělá teď ty trapný záběry, jakože, ale vy už jste tady, já jsem teďka přišla, ale přitom jste tady celou dobu, protože někdo vás jsem prostě dát musel a to jsem byla já. Ale já jsem teda teďka přišla z běhu, jenom se tady rovnou pověsím své věci, je jak zamotala. Říkala jsem si, že tady to bude asi možná hezčí, než stát takhle ve dveřích. Dnešní běh byl mnohem pomalejší a jsem na sebe fakt pyšná, protože to měl být easy běh a fakt jsem se držela, že mi to přišlo, že běžím pomalu. Tak jsem ještě víc pomála, aby to fakt bylo jako pomalu. Poslouchala jsem dneska podcast od Lucky Minářový s Kačkou Fričovou, takže tady vám dávám pravděpodobně obrázek toho podcastu a určitě moc doporučuji si ho poslechnout, protože mi ten běh ubíhal úplně sám. Musím uznat, že ten podcast byl skvělej. Jsem měla ten dojem z toho, že to vůbec nebyl jako rozhovor, ale pověcká moje dáma. Oběhla jsem teda
12 kilometrů. Původně jsem plánovala běžet takových 9-10. Na 10. jsem si řekla, že se mi ještě vůbec nechce přestat, i skrz to krásný počasí, který tam je, že je tam naprosto jasno, i když fouká dost silný vítr, asi 60 kilometrů v nárazech. Takže i o to moje tempo bylo pomalejší, za normálních podmínek by to bylo asi o takových 10-20 sekund rychlejší, kdyby nefoukal takovýhle vítr. Tak jsem se to užila, protože to začíná být teplo, oh my bože. Já tak miluju jaro a léto a pak se mega těším, až prostě bude teplo. Jinak přeběhem jsem si dneska dala ty lívanečky, které jsem vám ukazovala v předešlých videích, a byla to pro mě i challenge v dalším ohledu, a to, že jsem šla běhat ven, bez toho, aniž by jsem byla nalačná, protože vždycky jsem to, nebo vždycky. Teďka v poslední době, jak ještě nebylo hezké, tak jsem prostě chodila běhat na pás a vždycky jsem si předtím dala jídlo. Tím pádem jsem byla v takovém safe místě, že kdyby jsem začala potřebovat na záchod, let's be real, let's be honest, tak prostě za 5 sekund na něm jsem. Ale venku, když běžíte, tak je to trošku náročnější v tom najít nějaký záchod. A úplně nejsem typ člověka, který by rád chodil do lesíčku, a tím, že i běhám na frekventovaným místě, běhám normálně po ulicích v Praze, tak je to taky náročný v tom, že tam si prostě nenajdete jen tak nějaký keřík. A nechci kakat na chodí. Nechci kakat vůbec vlastně jako na veřejnosti. Všechno proběhlo v pohodě, jsem byla i trošičku nervózní z toho, když jsem šla běhat, aby mě prostě to kakání nechytlo, ale proběhlo to úplně skvěle, žádný problémy jsem neměla, měla jsem spoustu energie a to je všechno. Guys, pokud dneska uvažujete nad tím, že si chcete jít zaběhat, ale nechce se vám, jděte fakt, jděte se zaběhat, ale pokud cítíte, že jste fakt unavený a není to tak, že by se vám nechtělo, tak samozřejmě rest day it is, nepřemáhejte se, ale pokud je to jenom taková ta lenost, tak jděte, uvidíte, že se potom budete cítit naprosto dokonale, skvěle, a i kdyby to mělo být prostě jenom 3 kilometry, tak i to je úžasný, ale ještě jednou upozorňuji, pokud jste fakt unavený, nebo na vás něco leze, není vám dobře, cokoliv, tak zůstaňte doma a dejte si rest day, dejte si něco dobrýho, zalezte si do postele, puste si Netflix, HBO, Vojo, nevím, cokoliv, Výměnu manželek, a objedejte si třeba pizzu, nebojte se, nic se nestane, když celý den budete ležet, odpočívat, čerpat sílu, dáte si něco, na co máte chuť, tak taky dělám normálně, že když mám prostě chuť na pizzu, tak si objednám pizzu a sním celou, protože prostě proč ne, život je krátkej a musíme se ho užívat. A moje nejoblíbenější snídaní po běhu a moje prostě klasická, každý den snídaně, mražené ovoce, jsem si zase rozehřála, jsou tady maliny, mražené lesní ovoce a mango. A tady mám sojový jogurt s veganským proteinem v příchuti salted caramel od značky Bulk, banán, a tady mám ještě teda čajík a kafičko. Tak já jsem teď momentálně seděla u počítače a budu mít červený nos, protože jsem si zíbla. Zatáhlo se, začalo pršet a já to cítím na svojí náladě. Mě padla najednou strašná únava, ale já jsem tady teďka seděla, nevím, asi hoďku, kapu, max dvě, ale nemyslím, že bych tady seděla dvě hodiny u toho. Vypracovávala jsem otázky z dějin výtvarné kultury, konkrétně teda třetí otázku, a to Řecko, ty Vifleonis, tak začínám být docela dost toho ve stresu a podle na mě strašná úzkost. To znamená jediný, že od toho musím jít pryč a že budu uklízet, když na mě prostě padne takováhle ta úzkost a ten stres z té maturity. No, já nevím, jak to fakt jako popsat, a takovej, že na mě začíná jít panická ataka, že to dělám to, že prostě jdu něco dělat, třeba uklízet. Myslím si, že to tak nemám jenom já, ale že to má většina lidí, že má potřebu od toho odejít a jít dělat něco, cokoliv jiného, než by měl. Já to nechci nazývat prokrastinací, protože když už teda od toho odcházím, tak se snažím dělat něco, co bude nějakým způsobem prospěšný, a ne, že budu sedět
na mobilu a scrollovat Instagramem nebo TikTokem, takže jsem se rozhodla, že si dám pauzu a půjdu tady teda uklidit, vytřít byt, pověsit prádlo a možná bychom konečně mohla udělat ten slibovaný unboxing toho Jim Beam balíčku, protože já jsem vám to slibovala a zatím jsem to neudělala, už tady mám asi 3-4 dny a samozřejmě už jsem stihla asi několik věcí z toho, že jo, takže vám maximálně ukážu tak obal, který jsem si schovala, doufám. Začala jsem to psychicky lehce nezvládat, takže vám půjdu udělat ten unboxing toho balíčku a půjdu vytřít. Mám takový mentální blok lehce k tomu v poslední době. Ale jdem na ten unboxing, protože ta krabice už mi tady stojí asi, jak jsem říkala, 3-4 dny a potřebuju se jí taky zbavit, že jo, když tady chci vytírat, takže mi to i zároveň donutí vám ten unboxing udělat. Já si tady teda takhle sednu na stůl, protože se mi tady prostě sedí dobře a jdem si udělat ten unboxing. Konečně nebudu to nějak zdržovat, okecávat. První, čím začnu, tak jsem se objednávala na zkoušku úplně poprvé ten Sleep and Relax přímo od Jim Beamu v příchuti Wild Berries. A já tam ty věci už mám vybalený za stánhle. Ach jo, ježišmarna. Já se omlouvám, já jsem se uvědomila, že do toho mám ještě zamixované věci z Fitness Lana 7, který jsem si objednávala. Ukážu vám to rovnou i s Jim Beamem. S Jim Beamem mám teda ještě tady ty BCAčka v příchuti Blue Raspberry. Moc dobrý, protože moje oblíbení BBLka měly vyprodaný na Fitness Lana 7, tak jsem to zkusila tady ty. Úplně poprvé tady ty elektrolyty v tabletách, kvůli tomu, jak běhám hodně, tak aby jsem doplnila elektrolyty. Jako dáreček zdarma tady ty pro Amina v Green Apple Flavor. Potom jsem si tam úplně poprvé neskoušku objednávala tady tu veganskou proteinovou tyčinku od The Protein Works, od TPV prostě. A to v příchuti chocolate caramel. A pane bože, nabíhejte tam a kupte si. Pokud jste vegan, anebo nejíte mléčné výrobky, anebo vám nevadí veganské tyčinky, protože ano, asi chutná jinak. Já teda určitě to nemůžu porovnat, protože jsem v životě předtím, než jsem se stala jako 100% veganem, tak jsem předtím nikdy neochutnala žádnou proteinovou tyčinku ani proteinovou jako normální. Tak to dokážu porovnat, protože asi nezdu také první. Já fakt nevím, ano, někdy tam jde ten hrachový protein cítit, záleží tyčinka od tyčinky. Ale zpátky k té tyčince, ta je tak dobrá. Až budu objednávat příště z Jim Beamu, tak si jich tam objednám asi plný balíček, protože už teďka jich tam v košíku mám, nebo ji 12 jich tam mám, připravených na další objednávku. Takže moc doporučuji, extrémně mi chutnala. A to si myslím, že bylo z Jim Beamu tak nějak všechno. Teďka se vrhnu ještě v rychlosti na to Fitness Lana 7. Tam jsem si teda objednávala EAčka plus elektrolyty v příchuti mango. Potom mi došlo tady to magnézium od Chick Virus. Zase jsem se objednala v příchuti Juicy Pineapple, protože to chutná naprosto jako piña colada. Ty Gluten Killer taky od Chick Virusu. V tady tom videu jsem zmiňovala, že mám problémy s labkem. Jsou určitý potraviny s labkem, který mi nedělají dobře, takže beru předtím tadyto a pomáhá to, protože když si to nevezmu, tak jsem pak křeček. Jako já si nedělám srandu, pokud nejdu fotku, tak vám ji sem dám. Jak můj obličej vypadá potom, když si dám něco s zadkem. A potom se tady přesouváme na tyčinky. První asi vezmu tyčinky 3. Tady ty tyčinky ukazuju 2, protože jednou jsem snědla. Příchutí čokolád, ty mi mega chutnají. Fakt jako i za tu cenu jsou dobrý. Teďka přichází na řadu Misfits tyčinková mánie. Musím uznat, že evropský trh má nějaký jiný oproti UK, protože když jsem byla v Londýně, tak oni mají normálně v obchodě jako je Tesco a myslím, že i v Asdě jsem si stála. A když jsem se tam kupovala, tak chutnaly úplně jinak, mnohem, mnohem lépe, ale tak it is what it is, takže musíme pracovat s tím, co je. První je tady ta White Chocolate Cookies and Cream. V Londýně byla mnohem lepší. Tady máte obrázek tý, kterou jsem si brala a to v příchutí Cookie Dough. Taky UK jí má lepší a ještě tady tu v příchutí Chocolate Caramel zase UK jí má lepší. Věc, kterou nemůžu porovnat. A to je teda tady ta v příchutí Chocolate Honey Comb. Fakt naprosto dokonalá. Svědčí o tom i to, že jsem si objednala takhle plný balení a dokonce mi to poslali i v originální krabici. A ještě jsem tam jako dáreček zdarma dostala tady ty BCAčka v příchuti cherry. Takže
Takže já už se přestávám vykecávat, protože to zase bylo na 10 minut. Já fakt chci vykřít, protože je to potřeba. Doufám, že vás ten fitness haul bavil, nebo takovýhle menší fitness unboxing. Mě vždycky na to baví koukat, takže snad to někoho bavilo, pokud ne, tak se omlouvám a já jdu vytírat. To mi teda moc dlouho, to už se vám ozvu později, nevydrželo, protože se vám ozývám 3 sekundy potom. Pro vás to bylo vteřiny, milisekundy, pro mě to bylo asi 2 sekundy, než jsem si vás vytáhla tady ze startivu. To, co jsem vám chtěla ale říct, je fakt poslední věc a potom už jdu vytírat. Že si k vytírání pustím playlisty těch videí, já vám ten playlist když tak dám sem, protože pokud budete maturovat, tak by se vám to mohlo hodit. Pokud budete ta maturovat z dějin výtvarné kultury nebo studujete uměleckou, to je jedno, tak vám tady vyjíždí playlist, nevím, myslím si, že by měl vyjíždět tady, ale možná vyjede tady, já si nejsem fakt jistá, ale myslím si, že by měl vyjíždět tady. A pustím si k tomu konkrétně to téma, který jsem se teďka zpracovávala, ještě to nemám vůbec dodělaný, mám asi 20%, 30% ze 100. A tak se to k tomu pustím, aby aspoň jsem se nějak snažila učit. Takže jdeme uklízet konečně. Omluvte prosím můj zjev. You know what? Já to trochu fejknu. A dám si takhle na ušnice, aby to vypadalo jako, že jsem aspoň minimálně trošičku upravená. Protože mi přijde, že když člověk dá na ušnice a třeba rtěnku jenom, tak už to trošičku vypadá, že jste nevylezli z postele, i když ráně já jsem vylezla z postele asi před 6 minutama, jakože fakt jako vylezla. Ráně. Já teďka stříhám tady video, nakonec jsem ho musela dělit na asi více částí, kvůli tomu, že je strašně dlouhý už teďka. Bylo by dlouhý ještě o 20 minut víc, tím pádem jsem se rozhodla tady prostě utnout. Buď tam ty záběry použiju a udělám z toho další vlog, nebo je nepoužiju, začnu točit nový, protože už mám natočených spoustu nových záběrů, takže jenom to jsem vám takhle chtěla říct, je takový menší realistický okýnko. Kdybyste se divili, proč mám jako taky špinavou ruku, tak to je, protože jsem byla na odběrech krve a měla jsem ještě kanilu v ruce, takže to jsou ty prostě to lepidlo, který mi nejde sundat. To není vůbec podstata tady toho záběru. Já jsem se teda s váma chtěla rozloučit, doufám, že se vám tady to video moc líbilo. Určitě nezapomeňte zanechat odběr, like a zapnout si zvoneček. A nezapomeňte mě se dát tady na Instagramu a na TikToku. Já se na vás budu těšit moc u dalšího videa. Ahoj! Jinak mimochodem příští video, nebo příští, pravděpodobně příští, nevím, bude z mých písemných z maturity. Yes girl, yes girl. První část maturity ze mnou. Nevím, známky ještě, ale we will see, we will see.